Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marta Danzingerová. Danzingerová, kdyby to náhodou někdo nevěděl, nebo ji náhodou někdo nepoznal, tak je českou herečkou. Nedávno hrála tady v seriálu, jak se to jmenovalo, Chůvy, nebo co to bylo? Ne, s těma dětma. Kukačky. Kukačky. No ale vy hrajete v jiných seriálech ještě a dalších. Mě zaujalo, že vy i píšete, jsem koukal, což je u hereček celkem neobvyklý. Že vám byš tak nějak povídek. Mně právě přijde, že teďka píše úplně každá herečka. No píše, ale ne tak, že by viděla komplex povídek knižně. To jste udělali? Jo, že vlastně většinou píšou takový ty jako svoje biografie a tyhle. Biografie nebo rady, jak žít a nebo takový lehký zmínky o tom, jak jsou dobrý. Jo, a myslí to se všema dobře. Ne, ale vy jste napsala nějakou knihu povídek, že jo? Ano, já jsem napsala knížku povídek, je to 13 povídek o různých lidech, který jsem si úplně vymyslela. No tak to je samo o sobě počin autorský. No ještě. Ještě nevyšla ta knížka. Takže no pak ale asi tak jsem čet, že osamělý nebo se jmenuje? Nesmělý. Osamělý to by bylo takový jako... A nesmělý, jo? Proč nesmělý? Nesmělý, no. A proč nesmělý? Nesmělý, no protože já mám ráda nesmělý lidi. No, tak to jsme dva. Jo, no tak to je. Jsme se tady potkali dva nesmělouští. No, jo. Já jsem koukal, že vy jste prožila pozoruhodnou kalvárii s tou pohádkou, že jo? No, jo, vy jste hrála v pohádce, kde jste měla poměrně šílenou paruku. Šílenou, ano. Čekajte, to tady mám, mě to ohromně zaujalo. Máte, jo, jsem si myslela, že... A já jsem se hned zasnil, když jsem to viděl tady s kolegou Cínou, že jo? Ale kolegovi Cínovi to tam moc sluší, no a jo. Má vedle sebe prostě paní... No tak on má výhodu, že nemá takovou paruku, jako vy. On ale... má svoje, no, oni mu to nechali. Svoje. Oni si losnuli, kterýho z nás takhle a ale on to vyhrál. Ale mě moc pobavila ta... Já chápu, že teda to musela být pro vás docela nepříjemná epizoda, když to vzniklo, protože... To byla moje první zkušenost s natáčením. To byla pohádka, že jo, vánoční, což je... V Česku zvláštní můžeme kategorie. To, když tak mě to trošku ubírá na sebe jistotě. Jako dá to pryč? No, že už to všichni probíjí. Dobře, tak to dáme dolů. No tak já si to dávám pro potěšení, co mě mohlo taky potkat. Já jsem se zasněl, když jsem to viděl, že bych na vás čekal v té paruce, ale... Já jsem vám původně chtěla, když jsem přemýšlela, že jestli bych vám třeba něco donesla, tak mě napadlo, že bych chtěla mít 3 zlaté vlasy z té paruky, taky. Že bych vám dala. No, vidíte. Pro štěstí. Ale ta paruka podle mě někdo buď to zapálil, nebo schoval do nějakých hlubin archivů České televize. Ale jak se vám tahle ta hrůza dostala na hlavu? Takhle. Já kdybych znala odpověď, tak jako... Ne, to se strašně dlouho vybíralo, ta paruka. Jo. Tohle je nejlepší třeba z 20 možných variant. Dobře, a vy jste třeba neměla tendenci říct, nemáte no, ještě... No, a to je právě, no, to si člověk říká, jak ta holka v tom vylezla, že? Proč? Ne, to si neříkám. Tak já to beru, že to byla asi crazy pohádka. Když jsem to viděl, tak mě to rozesmálo, no, mě to jako byla. Pobavilo. Ne, takhle, ono totiž, já jsem tam byla taková princezna, jmenovala jsem se Čirá radost. A vlastně jako princezna. Čirá radost bylo jako plný jméno, nebo Čirá bylo křestní? Já si myslím, že Čirá bylo křestní a radost bylo to příjmení, no. Že na mě volali Čirá. No. A jak volali na Cínu? Čirý, ne, ten byl Jiřík, to byl Jiřík. Prosím vás, to je zajímavé, normálně se jmenoval Jiří a vy Čirá radost. Jo, já jsem tam měla asi 10 sester a všichni se jmenovali, nevím, Zoufala, nevím, něco takovýhle. A jak prostě, vám Jirka jako... říkal, Čírko nebo? Číro, nevím. No, ale... Vaše postava se jmenuje Čirá radost. Čirá radost, ne? No ona to měla být taková jako nevšední princezna, která to vlastně... To byla teda, jak se... Takže to splnilo ten To ne, to splnilo. Podívejte se, jako je v tom kus kumštu z někoho, kdo má takový půvab jako vy, udělat čirou radost. Děkuju. Ale ocenil jsem to. Děkuju. Ocenil Pro mě jsem to byla jako rozhodně, tak se říká o těch zkušenostech, že každá zkušenost je dobrá, tak jako... Pozor, to říkají mladší. Jo.
já jsem byla docela mladší teda. Ne, ale jako za mě to ještě nebylo. Dneska, když někoho porazí auto, tak ten poražený říká, zajímavá zkušenost. Jo. Tak tohle bylo něco podobného. No. Jo. Ne, tak jako ta pohádka, já si myslím, že ona není tak šílená zase, ale ona prostě, ona byla na Vánoce puštěná do té televize, kde prostě lidi jsou takový trošku choulostiví. A já třeba taky teda. Jo. Jo, já taky mám ráda ty klasiky a vlastně tohle bylo úplně jako... Moderna. No bylo to moc, no. Bylo to moc. Myslím si, že kdyby ji pustili v červnu někde jako, nevím, na den... době, kdy jsou všichni pryč, že jo? Přesně, kdyby v době, dali... kdy je Chorvatsko narvaný Čechama, kdyby tak... to dali ve dvě v noci, tak byl klid. No. Ale ona to byla ta ale vánoční. Ale na Vánoce, jako. No. A na ty Vánoce je to choulostivý, že jo? To nikdo nechce ani, nevím, saláty, nej, než to ten, si co ale představu, jak jedí toho kapra, ona řekla, já jsem čirá radost. Já jsem neřekla, že čirá, já jsem říkala, čirá radost. Já jsem byla taková hodně. A vy jste pořád byla radostná? Ne, ne, ne. Takhle, v těch záběrech jsem se snažila, ale mimo ty záběry jsem byla spíš ta sestra zoufalá bázeň. Nebo ne, ale já myslel, jestli jste měla projevovat jako čirá radost, pořád radost? Já jsem měla spíš být taková jako Amazonka. Aha. Taková, že se jako nebojí prostě skočit na koně, vylíst nějakou skálu, do vody skočím, jsme tam skákali do vody s Honzou Cino. To se vám mohlo i něco stát? No, spadnout z toho koně, že jo? Jo, spadnout z koně. A když nebyl den s koněm, tak byl den ve vodě. Aha. Já jsem tam a zase tam jste byla s paručkou? Tam jsem se topila s tou dlouhou parukou. A jo, tam jsem tam totiž být... ztrácela prstýnek. A Jiřík ho šel hledat. Do vody? Do vody, což byly takový, jako tam se tříštily, to byl nějaký útesy, tam se takhle tříštily ty vlny. Byl to květen, bylo 10 stupňů a vím, že tam šel napřed Honza. A šel takhle jako, točil to tam asi 2 hodiny, šel zabalený takhle v dece zpátky k tomu karavanu, já jsem šla jako po něm a on mě říkal, jestli na to máš koule, tak tam nechoď. To je dobrá instrukce pro herečku. A to jako, to jsem fakt čuměla, protože Honza je strašně statečný, třeba s tím koněm byl úplně prostě skvělej a je to fakt jako statečný kluk. Ale řekl mě tohleto a já jsem si říkala, tak já nemám koule, já mám tohle, takže já tam asi musím jít. Takže jsem tam šla, no, a byl to zážitek. No ale vy někde jste zmiňovala, to mě taky pobavilo, s váma jsem se dočetl plno zábavné historie. Jo. Jak jste hrála v té německé produkci. Já s tím mám určitou zkušenost taky, s německou produkcí, protože mě si brali roli nějakého sluhu, který pořád smrká. Jo. A kdykoliv jsem smrkal, tak ten německý režisér dělal... jako, se mu to líbilo? Jakože to je šílená legrace. Jo, jo, jo. Prostě v Norimberku se úplně potrhal. Že mám nos a smrka. No a já tam trpěl tuhle tu komedii. Ale vy jste... A musel jsem tam taky mluvit německy teda. Což... Já taky, no. No a to jsem právě četl, že to se vám úplně nedařilo, což výborně chápu. No takhle, já německy neumím opravdu ani slovo, vůbec. Ten jazyk kolem mě nikdy neprošel prostě ani jako, ani chvíli. A tohle byl, nevím, myslím, že to bylo určitě ještě před pohádkou, to bylo někdy ve druháku na Damu třeba. A možná to bylo poprvé, co jsem kdy vůbec točila. A měla jsem hrát svatou, myslím, že Kláru, nevím, zjevit se Johance z Arku v lese. Takhle. To se čirá radost trošku, ne? No, taková posmutnělejší. A zjevit se jí a vlastně říct jí, ať jde dělat nějaký ty věci, co prostě ona nevěděla, jestli jo nebo ne, tak já jsem jí to tam měla jako ponuknout. No a ten text byl v češtině a oni mě zavolali, nevím, 2 dny předtím, opravdu jako na hrozně narychlo, jestli bych se to přece v té němčině nenaučila. Že by to bylo tak, lepší. Tak řeknu, jo, jo. Jako prostě. A kolik toho bylo? Taková A4 to byla. A4 textu německy? Jo. No to bych se hodil, Marot. To jsem, teď už bych to taky udělal. Ich bin krank. Ano, to abych ani ich bin, já bych prostě řekla, že ne. Nein. Ich bin schluss. Nein. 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 Ale bohužel to prostě jsem tenkrát neřekla, já jsem byla pilná, taková svědomitá, maminka je učitelka němčiny, tak s maminkou jsem na koleji seděla v koupelně a dřela tu němčinu.
Ale když jsem tam jela, už v tom autě jsem věděla, že nevím nic. Začínaly tam být jako propady. Tam už nebyly ani propady, tam nebyl začátek, tam nebylo nic. Jo, čistá. Pak mě namaskovali, byla jsem tam opravdu taková svatá, jako slušel mě, to byla jsem taková jako popelínová. A tam furt nic, vedle mě byla paní, která hrála jinou svatou a ta o tom měla perfektně a neustále si to říkala. To jsou vždycky vedle tyhle, no. No, pořád si to říkala, no, pořád si to šprtí zkoušela. Šprtí jsou všude okolo vždycky. No, tak já jsem na ní tak koukala, říkala, že třeba se to naučím vodní a budu říkat to její, ale to taky jako neklaplo. No a takhle jsem to táhla vlastně až do toho momentu, než mě postavili do toho lesa. Furt jsem měla v té hlavě, že teda jako nevím, vůbec nevím, jak mám začít. Všichni mluvili německy, nevěděla jsem komu, za kým, kromě té paní, která to perfektně uměla, ale za to se mi jako nechtělo. A čekala jsem jako, co se stane. Jako, jo, že, takový jako co? Co bude? Co bude? Prostě. No protože já nepromluvím. No a to mě fascinuje, no. No tak jsem stála, teď mě dali takhle ruce nahoru, abych se jako zjevila, tak jsem tam byla takhle, koukala jsem do těch stromů. Byla jsem ta popelínová a napadlo mě, že to teda jako zahraju tu němčinu. Je to taky řešení. Že jsem herečka. Jo, je to řešení. Je to řešení. Prostě sehraju němčinu. Takže se řeklo, jsem slyšela tu akci a já jsem ta stála a říkám Der Schuss dacht nein acht bin so schön. Takhle. Ale to je výborný. Takhle jsem to jela a docela dlouho, než to jako zastavili. Než zjistili, že tam někde není souvislost. Že to je možná kamín. No. Jako, nebo takovýhle intelektuální autor. Že to není jako němčina. No, anebo němčina z něčeho, co ještě nečetli. Hmm. A já jsem ještě mluvila hodně potichu, aby mě nikdo neslyšel. Správně, no tak nebudete to tam házet já jako perly svým, že ale jo. Já jako, ano, takže já jsem si tak pro sebe jako usebraně tu němčinu. Machen, Fenster. Takhle, přesně tak, no, takhle. A váš partner je taky herec, že jo? Máte jedno dítě nebo dvě? Ano, jedno. Stavíte domek nebo co, že jo? Jo, stavíme dům, no. To vás baví? To stavění? No. Takhle, já jsem toho ještě moc jako nepostavila. A vy jste ekologové s partnerem? Já moc ne, ale partner ano. On mě trošku za to... Vám něco ukážu. Kanuje, jsem chtěla říct, ale... Tohle vrcholně ekologický, bo vás taky dívejte se, jo. To nemám. Jsem to tam dal plný, jo. To je vrchol ekologie. Vyhodit to plný. Nechlastat furt. Je málo toho, té vody, tak to nepít. Takhle si budu vykat. Tady za chvíli během čtvrt hodiny vyjede papírek, což je výhoda. A já bych si zrovna dala trošku vody, ale to jste tam neměl hát. Já mám docela žížu, nemáte tady nějakou? Jsem vás, Marto, že jste to vy. Děkuju. Já vám, Václavě, taky musím nalejt a takhle. Vy máte teda dámy tam, kdybyste chtěli. Můžu tam samozřejmě hodit i tu velkou plnou, jestli to chcete vidět. Mě na tom nejvíc baví házet tam ty plný. No viděli jste to někde takovou super ekologii? Ne. Ale dávej pozor, trošku jsem nalil. Tak to zavřete. To otevřený, jo. To je fantastické. Poznáš, že je to otevřený. Co to děláš? Na co si hraješ? Jste to rozbil. On napsal neznámá láhev. No tvoje láhev to je ty. To snad není pravda. Poškozená láhev. No a co mám jako dělat? Jo, on začal úplně šílet. Sežral to. A ještě uzávěrná. No tak já to beru jako lekci šetřit nejen plasty, ale i tu tekutinu. Uh-huh. Chcete papírek asi, ne? Víte, co to je? To je nějaká čekací, že pak budeme čekat. To je záloha, tady si to přečtěte. Můžete na hlas. Show Jana Krause, oddělení životního prostředí, vám děkuje. Zálohovné z hygienických důvodů nevracíme. Marta Danzingerová. Jsem odhodnej, děkuju.
Teď se tady prolejte na týden dopředu. No. Musíte trošku čůrat, ale to nevadí. Tak. Prosím vás, čůrat pak vzadu? Jo, já vím. Já už jsem tam byla. Dobrý.